Strana 17, cvičení 2, přečteme si zadání. Napište, jak velký musí být poloměr kružnice, aby se kružnice dotýkaly. Tak, jak to vypadá, když se kružnice dotýkají? Jedna kružnice, druhá kružnice a teďka my víme, že ten bod dotyku leží na spojnici těch středu. Tak, my máme tady délku úsečky TA rovná se 6 cm, kružnici K se středem T 4 cm, kružnici S se středem A a teď nevíme ten druhý poloměr. Čili, když to použijí T a, tady má to 6 cm, a tenhle ten poloměr jsou 4 cm. Čili aby se to přesně dotýkalo, tak ty dva poloměry, když sečteme, tak musíme dostat tu celkovou délku nebo tu celkovou vzdálenost mezi těmi středy. No tak tohle je jasné, 6 minus 4 rovná se 2, protože 4 a 2 rovná se 6. Takže druhá kružnice, kružnice S se středem A bude mít poloměr 2 cm. Tak, jdeme na B. Délka úsečky RS se rovná se 65 mm, kružnice M se středem R 32 mm, poloměr kružnice N se středem S rovná se, nevíme. Tak, jak jsme to dělali tady? 6 minus 4, takže 65 minus 32 rovná se 33. 32 plus 33 rovná se 65. Tak, ano. Víte, jak jsem na to přišel? Tuhle tu celkovou vzdálenost, která je mezi těmi jednotlivými středy, jsem rozdělil na dvě části. Jedna část je tato, a druhá část je tato. 65 minus 32 rovná se 33. Rozumíme? Bezva. Tak, C. Délka úsečky xy rovná se 73 mm. A pozor. Kružnice E se středem x nevíme, kolik mm má poloměr. Kružnice T se středem y rovná se 3 cm a pozor. Nemůžu tady mít milimetry a tady centimetry. Takže já si tohle převedu na milimetry, takže 1 cm má 10 mm, 3 cm 30 mm. No a teďka vlastně začínáme z druhé strany. 73 minus 30 rovná se 43, 43 plus 30 rovná se 73. Tak a teď jsem zvědavý, jestli jsem dobře uvažoval. 2 cm, 33 mm, 43 mm. Fajn. Takže víte, jak vypočítáte druhý poloměr, nebo ten poloměr druhé kružnice, tak, aby se kružnice uh, dotýkaly? Ano. Tak jestli ano, tak jsem spokojen.